Vítám vás u Betka vlogu, je to čtvrtý díl a dneska se podíváme na další detaily. V prvním díle jsme si představovali, ve druhém jsme měnili voli, dávali motokufr, ve třetím jsme se potýkali s řetězem a s karburátorem, myslím jo. A v tomto díle se koukneme na elektroinstalaci ve čtvrtém, ale nebo je to jako, že budeme tahat novou elektriku, nejsem magor, je to skoro nová motorka. Tak, pardon, zase klasika, víte, co máte dělat? Jsem celá krknul málo, takže mám sem dneska bedlik se ještě nedám, až potom. Každopádně, tady máme na to už 1842 kiláků a za tenhle víkend jsme projeli 205, což jde, to je dobrý. To se musí nechat, no. Od té doby se nám jedna věc dojebala, zase další. Kryt řetězu jsem nakonec vymyslel takovou alternativu, že bychom si mohli upravit kryt řetězu z motokola. Těch mám tři totiž, z čínského motokola, to je plechovej. A dát si ho tam místo toho plastového, to je jedna alternativa. A další věc, ale zase rozbíla, bohužel, tak je samotný kryt vejfuku. Kryt vejfuku vypadá takto, že jo, to je klasika. Můžeme vidět, že už neseděl předtím. Každopádně na funkci nemá vliv, protože tady je takový problém, že tady se mi strhnul šroubek. Jo, vy to neuvidíte. Tady se mi strknul šroubek, on byl povolený, já jsem ho dotáhnul, jenom jemně, dvouma prstama. A najednou jsem měl, když zůstane v ruce, jo. To si děláš prdel. Tady ten se furt povoloval, takže tady vlastně vejzí do toho takhle mlátí ta páka brzdy, takže se takhle omlátilo, že to vypadlo. No a můžeme vidět ten brutální přesah, jo, jak je to kolínko úplně tenký, jo. Můžete vidět, jo, tyhle takovýhle kolínko, jo, jenom takhle tenký. A můžeme vidět, že ten chrom na tom vejfuku je dobrý, až posaď. To je to dobrý, tady je takový do fialova, do modrého, už je ten chrom spálený. Tady na tom koleni odchází jako první, obzvlášť u čtyř taktů, kde dochází k větší teplotě toho kolena. A hlavně protože ten čínský chrom je nekvalitní. A nevadí. Takže proto je tam ten kryt, jo, aby to nevypadalo tak škaredě, jo, to je ten, se vám neopálí. Takže jsou dvě možnosti, na šrouby už asi ne, to je u nového vyfuku vydrží, ale u staršího je buď dobrý na objímky železný, anebo to prostě normálně nabodovat. Svářečko, to by taky šlo. Teď my se ho tam vlastně takhle dáme, no to ukážu. No tak jo, tam máte. Tak a tady třeba jo, takhle drží, jo. Tak takhle okolo tady ty matičky to normálně nabodujem, jo. A taky to bude dobrý, no, takže uvidíme, jak to uděláme. A jakož potřebuji ještě nabodovat tady ten držák té stupačky, tak si myslím, že to asi uděláme svářečkou a bude pokoj od toho. Ty sváry zatřu stříbřenkou, aby nebyl tak nesvítily a stačí. Já už mezi tím opravil jsem to, co nefungovalo. Jako první, co nefungovalo, bylo brzdový světlo. Tam se uklepala vlastně kontakt na té žárovce, to je jedna věc. A druhá věc už praskla. Já jsem tam dal žárovku ze zadního světla normálně do Felicie novou. A funguje to, jak má. A co se týče té přední, co se týče vepředu, tak tady se uklepaly kabely od klaxonu, takže teďka je tam piči, on to není vidět, červený konektor, který mi zbyl z elektroinstalace, fungovalo nový na Pinska. Teďka si to ukážeme v praxi, jak to všechno funguje. Nejlepší je, že tady, že ono to sice jde i bez baterky, a když tam máte tu baterku, tak si ty světla můžete zapnout normálně. Jo, aniž by běžel motor. Teďka zkusíme klaxon. Čekejte. Máme ohluky. No a teďka zkusíme brzdový světla. Jo, šlápnu na brzdu, jo. Samozřejmě i přední. Zapneme tlumení světlo. Tlumení světlo a brzdový světlo. Tak to vypadá zezadu asi, když jedete. Jedete si. Takže perfektní. Takže to je topovka. Ještě tady máme jeden problém, co se týká blinkerů. Tady se mi furt povoluje blinker, protože je přidělaný vrtem. Takže na to bych se asi vykašlal, to pak tam dám šroubek a matičku a pak někdy ty blinkery vyndám. A aspoň tady tohle to zastříkám a to není vidět, nebo vezmu lak na nechty od mámy z černu nějaký stříbrný a jen tak to přetřu, aby to nebylo vidět. Tady je
takováhle taková paskuda, taková. Můžeme vidět, že kabely od původních blinkrů, co byly vyvedeny z kabeláže, i kabely od těch nových, byly moc dlouhý, tak je někdo zamotal do krabičky od Diabolek nebo předchozí majitel a zalepil to lepenkou. Ovšem to není originál, takže se mi to nelíbí a takže to tam nechci mít. A vypadá to hlavně blbě. Druhá věc, co dělal úplně první majitel, tak tady jsou kabely, jo, vidíte, co vedou do světla. Tady tou obrovskou dírou. Co aby to někdo pěkně protáhnul, tak to protáhnul někudy jinudy, nevím kudy. A tady dal husí krk, takže bych aspoň chtěl odstranit ten husí krk a tohle zatím nechám. Protože já ho úplně celý odstranit nemůžu, protože je zavazí v nádrži. Abych chtěl snad nádrž, tak bych musel snad nosič, dva černý plasty, dva normální, pak nádrž a to je moc práce, takže to se mi nechce. Takže to až tu nádrž budu mít někdy dole, tak to udělám. Zatím to dělat nebudu. Plus tady je lepenka na vrchu, což mi docela dost kazí, protože tady je díra a do té díry má vést tato kabeláž, která je taky zalepená. Takže já tu ty lepenky dvě sundám a uvidíme, co pod tím bude. Tak jsem to rozebral ještě. Tady jsem snad tu lepenku, tady je samozřejmě husí krk. Jsou tam vlastně pospojovaný konektory, je to zalepený lepenkou, přesto je husí krk, který je svázaný s těma fofrpáskama. A ještě tady je zakalý ten kablík, tak je přiháčený další fofrpásku. Tady další věc třeba, tady vedou ty dva svazky, tady ty, jo, do těch budíků. Vedou tady od spodu. A o čo je tady asi ta dírka, ty, to se má protáhnout tou dírkou. Proto je tam ta dírka, ty vole, Ježíši Kriste. Další věc, normálně, když vyndáte světlo u betky, co jsem viděl třeba na kanále Miller TV, jaký předělává na kaféčku, tak vyndal světlo. Tady byla miliarda kabelů. Veškerá ta miliarda těch kabelů je zde, vole. Že prostě jenom se přetahat. Tady ona je díra i tady. A tady. A on je prostě blbý a vole, vyvedou to venkem. Nechápu, jak to ani může fungovat. Takže to pak musíme všechno dodělat. Takže tak, no. Takže se to má s tou betkou momentálně. Takhle je to po piči. Nějak to světlo se složí velmi jednoduše. Tady zaklapnete gombík. Víš, co to povede nějakým způsobem, tak. Musíte mít přesně daj díru na díru. Dáte tam dva vruty, ale kde to drží to světlo, jo? Easy, jednoduchý, musíte to mít tu parkovačku jakoby rovně. Když to tak blbě řeknu. No, třeba tak. Takže takhle, no. Takže tak, já ještě jdu, tohle jdu smontovat zase zpátky. Tady jdu rozlepit tu lepenku a zkusíme něco udělat tady s těma kabelama. A to bude v dnešním videu všechno. Teďka by se na to měl povést krásně, jak je vytáhnu ven celé. Tak, když to vytáhneme ven, takhle, ven, tak zjistíme, že tady jsou čokolády. Tady taky. Takže já to dám zpátky a pak se ty kabely ucvakají a spájí do sebe. Tady se nic jiného vymyslet nedá. To je konec tohle, to je konec. S tím nic jiného nevymyslím. Takže já to zase složím, no. Všem to se mi z jedné ruce nepovede. Prostě prasárny, no, tady. A co se týče toho předního světla, tý kabeláže tam, tak až budu mít vydanou nádrž, tak se celá kabeláž natáhne znova. Vytahá, natáhá se znova, prostě od píky se začne, to jinak nejde udělat. Takže to až někdy se bude vydávat nádrž. Třeba až to budu připravovat na sezon, tak bude nádrž určitě dole, tak třeba pak se to udělá, no. Jinak plánuju tam dát nějakou jinou nádrž, takže vy můžete napsat do komentářů. Která nádrž by tam hezky sedla na to. Já bych tam chtěl přidělat někde tady odsaď. Tady jaký rám podsaď. Jakou trubku, jenom bych to navrtal díry, vypiloval bych to podle toho, tu trubku vyřezal a podobně. Tady by byla trubka a tady by byla nějaká nádrž. Je to tady jenom na 2 litry. Na 2,1 litru asi. Všichni v techničáku psali 2,8, ale jsem zjistil, že není pravda, takže 2,1 litru. A v každé chvíli dolívám benzín. Až tam bude 70 válec nebo něco, tak potom už bych to měl větší spotřebu a já bych si nevystačil, takže místo tady toho nosiče, těchto plastů, tam dám nějakou pořádnou nádrž, tady bych vymyslel nějaký lepší kryty, hele, a všechno bych udělal jako... nějaký čurák mi volal, nevadí, všechno bych to chtěl udělat jako vratnou úpravu, já na tom nechci dělat nevratné úpravy, takže tak. Takže já složím tu krabičku na ty blinkry a pak se to někdy bude spájet a pájet a krájet, ty vole, nevím.
Jinak až bude 2000 km mít na to, tak první výměna oleje je po 500 km, pak další, ujedete další 15, takže máte 2000, vyměníte olej. A pak každý 2000, jakož tam byl olej od znova, a já jsem na ní najezdil 1000 km, tak teďka ve 2000 zase vyměníme po tisícovce, pěkně, aby se zbytek propláchnul. Olej už totiž nemá úplně ani zdravou barvu. Otevřu. Jo, ale už je zase pěkně černý, a jestli vevnitř bude něco vidět. Se tam posvítíme, já tam nic nevidím, a tam vidím startovací ten. Startovací segment tam vidím. A volej v tom vidím. A tím to končí. No. Takže mezi tím, než bude další tady betka vlk, tak já mezi tím budu vymýšlet, jak udělat skrytu na motokolo, kryt na betku, na řetěz. To je jedna věc. A druhá věc, nejezdím do těch 2000, abych vám ukázal, jak se v tom mění volej. A další věc, tady tuhle prasárnu chci natrvalo odstranit a ty prasárny vepředu nechám zatím. Na jindy. Ty se pak zase, prostě asi v zimě se ty prasárny zruší. A tady tu prasárnu, tu chci zrušit na dobro a bez tak tam budu dávat na sezónu jiný blinkry dopředu i dozadu. Takže to je všechno z tohohle videa šíleného. Fakt, že se vám líbilo. Je takový krátký, informativní. V příštím pátém dílu uvidíte výměnu řetězu, ten je přetahaný z jedné strany, to jste viděli. Bude to dávat asi čezeťácký, klasický, český, poctivý, žádná Čína. Vyrobíme na to kryt řetězu a dáme tam otevřený filtr, aby tam šlo méně vzduchu, obohatila se směs a drželo to volnoběh. Nedusilo se to a nedělalo to bordel, jako nám to dělá právě teď. Jo, to jsem vám zapomněl minulé říct, že vlastně se mi to občas přidusí, když přijám plyn, tak to udělá a pak teprve to jde do plynej. A nebo mi to nedrží volnoběh, jo? Když se ten motor ohře, tak pak většinou vždycky zastavím, vymáčknu spojku, jo, vždycky vyřadím. Klesne na volnoběh, zdechne. No, tak, a to dělá to, že to saje moc vzduchu a že je moc chudá směs. Takže to se ještě taky spraví. Pak to bude úplně okáčko. Takže to bude poslední betka vlog. Pak si ještě umejeme, vyleštíme a nabudujeme si tam ten plíšek a ten kryt vejfuku bych chtěl udělat. A až tohle bude všechno hotový, tak je připravena na prázdninovou sezónu. Budeme jezdit. Jestli se mějte a čus.